Takže, čau všichni, já jsem Sinister Sam a vítejte u recenze SKR 3 desky s, vlastně s driverama TMC2209, který máme z 3dfan.cz. Je to vlastně sponzorovaný video, takže běžte na 3dfan.cz a slevový kupon je Sinister, všechno velký, 5, dostanete 5% slevu. Takže jo, my si dáme nějaký intro, dáme si samozřejmě nějaký b-roly, nějaký přiblížení a jdem na to. Takže máme tady SKR 3 desku a TMC 2209 drivery obyčejný, klasický. A nejdřív se podíváme na tu krabici. Ta krabice je v celku hodně jednoduchá, takový minimalismus bych řekl. Máme tady jenom nějaký jakože ty UKC a CE, ty, vlastně, že to prošlo těma testama. Tady na zadní straně vůbec nic není. Nevím proč. Ale tady na boku vlastně máme jenom SKR3 a že je to Big 3 Tech Company. No, takže tady výrobce si moc nepohrál s nějakýma specifikacema nebo tak. Já tady mám vedle malý tahák, takže se na to kouknem. Víceméně tahle deska, ta SKR 3, slibuje, že má ten nový proklínaný procesor, to je ten ARM Cortex M7 STM32H723 VGT6. Je to strašný název o procesoru. Jedná se o víceméně ten nejnovější M7 ARM pro tyhle desky. Je vlastně má 550, má víceméně 550 MHz, což je půl GHz. Umí to 12V, 24V napětí, Merlin, Clipper a RepRap, Wi-Fi, umí to samozřejmě spoustu, filament detektor, vlastně na to relátko, umí to samozřejmě Bell Touch, umí to různý serva, umí to různý jiné věci. Samozřejmě celou škálu těch driverů.
Umí to UART a StepDir mod na ty drivery. Samozřejmě umí to pokud se nepletu, tak to umí 5 os, XY 2x Z a E1, E2. Takže vlastně, jestli můžete vybrat, jestli chcete 2x Dual Z na dva drivery, anebo 2x Extruder víceméně. Jo. Samozřejmě umí to nahřívat bed a dva endy. A samozřejmě ty displeje, SKR-kový, normální displeje, jiný co, tak nejsem si jistý, jestli tam jdou úplně všechny připojit, ty displeje, ty speciální takový ty, který má Creality s těm složitějším kočkopsům, jak já tomu rád říkám, protože který ty Creality tiskárny mají víceméně ty desky tak speciální a ty displeje tak propojený, že si jsou úplně stejný. No, ale tohle je dobrý upgrade pro všechny, co mají ty jednoduchý displeje a chtějí si koupit. No, stejně k tomu jakoby většina lidí dojde, že si k té desce koupí ten SKR-kový displej, který já už mám na tiskárně dlouho. No. Tak, co nám tady píšou dál? USBčko A, to je to klasický USBčko ze starých tiskáren. A umí to číst G-kódy, to je jasný. A printer struktur, jo, XYZ, obyčejná jako tiskárna, jako Ender 3, Delta, Ultimaker, Core XE a tak dál. Doporučený software je víceméně Cura, Pronterface, Simplify 3D a tak dál. No. Umí to až 5 A, jakoby přeteče přes tu desku až, může až 5 A. Jen tak pro zajímavost, je tady tabulka, že SKR 1.4 víceméně uměla jenom 3. Jo, takže tady máme, já vám to asi dám na obrazovku, z toho tu tabulku, my jsme tady měli to porovnání. Takže tady máme ten nový procesor, 550 MHz. SKR2 měla jenom 168 a SKR1.4 měla jenom 100. No, takže vlastně tady ta nová SKR3 by měla být 5x rychlejší. Víceméně. 5 A. Samozřejmě můžeme dát 3 ovládané fany. USBčková komunikace, to je jasný. SKR1.4 uměla jenom Merlin, to víme všichni. Ale dal se tam dát, jo. Neoficiální cestou, ale dal. SKR2 uměla Merlin. No, tady to je taky trochu zavádějící, že víme, že i na 1.4 šel Clipper, jo. Takže tak. Tady máme Temperature Sensor Interface, jasný. To jsou kolik na ty termistory víceméně. Wi-Fi interface, jo, dá se tam dát. Já tady jako nemám, ale ten modul s tou Wi-Finou. Boot, jasný, jasný, dobrý. Tady máme samozřejmě popsaný ty procesory. Jsou to 32-bitové procesory. Cortex M7. Samozřejmě to umí Clipper, Marlin, Reprep. Má to nějaký ty nový MOSFETy, který v píku můžou mít až 6 A.
12,24 V a že jsou perfektní pro napájení. Že ta deska umožňuje i napájet Raspberry Pi, jo, což je docela dobrý vidět. Má to boot 0, že se dostanete do DFU módu, kde můžete flashnout firmware, což se může hodit, když předěláváte z Clipperu na Merlin. Má to externí podporu na ty vysokoteplotní termistory, což je super, a ten Wi-Fi slot na ten Wi-Fi modul. No, tři fany, tři ovládaný, dva normální. Jo, to jsou ty lepší MOSFETy, který mají lepší chlazení z druhé strany té desky, takže se tolik nezahřívají, jsou lepší. Máme tady nějaký. Máme tady AirProm přímo na desce velký, což je super. A ještě je tam jde koupit nějaký jejich převodník. Což je taky super. Samozřejmě tady píšou, že to má spoustu dalších funkcí jako filament detektor, detekt. Samozřejmě to relátko, RGB pásek tam nepřipojí, jde tam samozřejmě beltáč, 3D touch a tak dál. Samozřejmě nemusíme pak definovat ten PS on pin, má to dva deska přímo, takže to je super, můžeme napojit přímo to relátko, aby to fungovalo. Samozřejmě tam jde připojit, je tam interface pro to TFTčko, pro ten display SKR-kový a CAN FD vůbec nevím, popravdě. Samozřejmě má to na termistory, to má vlastně pojistky, takže když se vám stane, že se vám zkratne ten termistor, tak u 1.4 se stávalo, že když jste skartovali termistor, tak vám schořeli víceméně ty MOSFETy a ty desce a ten to kontrolní čip. Takže víceméně tahle deska je daleko bezpečnější, jo? Z toho hlediska toho provozu. Tady už máme víceméně řečeno, že můžeme použít i EZ drivery s speciálním tou redukcí i tady do té desky. A tady máme nějaký už jenom zapojení a tak dále a tak dále. No, to si všechno ukážeme. Takže jo, jdeme zase zpátky sem a podíváme se na tu krásu, na tu desku. Ještě než to začneme rozbalovat, musíme poděkovat 3dfan.cz za vlastně poskytnutí téhletý desky pro tuhle recenzi. Díky. Tak, deska vám přijde takhle zavolená. Vždycky tadyhle v tom antistatickém obalu, což je velice důležitý. Tu zatím dáme stranou, podíváme se, co mě překvapilo. Tady je takový šuplíček dole ještě a v tom šuplíčku máme mimochodem takovýhle balíčky. Já to tady řeknu takhle na sto. A v těch balíčkách, prosím pěkně, můžeme vidět, já to tady takhle rozbalím. Vám to tady takhle ukážu. A máme normálně piny do konektorů. No, jich tady docela dost. Vlastně celý balík, nevím kolik jich je, asi 50. Cirka. To máme piny. Další balíček máme
mě velice, taky velice překvapilo. Máme, se podíváme, tak tady máme samotný, jestli to tam je vidět, máme tam samotný konektory, jo, teď to tam je vidět, a máme tam i nějaký odpor ještě, takže vlastně máme ty konektory pro ty piny, co tam byly přibalený, já ten jeden konektor vyndám, ať vidíte, o čem mluvím. No, takže si můžete jakýkoliv kabel napinovat, víceméně, jo. Což je super, to je bomba, že na to výrobce myslí, víceméně. Takže to je druhý pytlíček. No a dál tady máme samozřejmě komunikační USB kabel, to už je takový standard. A jako poslední věc tady máme jumpery. Jo, některý jumpery na desku, i malinký, se podíváte, že jsou tam i prťavoučky, i velký, obyčejný jumpery. No, takže takovýhle krásný balení. Upřímně se přiznám, že jsem nečekal tyhle ty piny a do těch. No. To jsem opravdu nečekal. Tak. Toto si vrátíme zpátky. Kde jsou tu krabičku, zavřeme. A teď jedna důležitá poznámka. No. Kdykoliv, když vydáváte něco takhle z těch ochranných folií, tak si dávejte pozor, abyste vlastně nešahali na ty zadní kontakty těch konektorů a toho všeho, abyste to nevyskratovali. Jo. Takže kdykoliv, když vydáváte ty desky, tak se snažte vyndávat takhle jakoby za ty plasty a za ty věci a nedržet za ty strany té desky a co nejmíň šahat vlastně na ty piny vzadu, jo, na ty konektory. No a tady už ji máme v celý kráse, desku naší milovanou. Takže tady můžeme vidět, že vlastně celá ta deska je úplně krásně popsaná. Jo. Jsou tam popsané veškeré konektory, které na desce máte, tak mají svůj popis. Vidíte servo, probe. Jo. Všechny ty konektory mají krásně popsané, což je super, nemusíte hledat zdlouhavě ten pinout té desky. Za další tady máte velký ty svorkovnice, takže tam jdou dát i jakoby velký tlustý kabely a je to víceméně líp udělaný než ty předchozí. A samozřejmě tady si můžeme všimnout i těch nových víceméně těch MOSFETů, což je super. Tady máme boot tlačítko. Nad tím USBčkem máme boot tlačítko. Jsou tady dvě pojistky, jedna 20A, jedna 10A. Co je taky důležitý, když by se to přetížili, když vám došlo k jakýmkoliv zkratu, tak vlastně si zkratou ty pojistky jenom vyndáte a můžete jít dál. Máme tady ty tfany, ty konektory, no a tady máme ten proklínavý procesor. Tady u té desky jsem koukal, že je i super, že má vlastně indikační LED diody tady nahoře na status a power. Nevím, jestli ho tam vidět, oni jsou dost malí. No, je tam status a power, takže vám to vlastně i svítí, vidíte podle toho, jak to bliká, jak to nebliká, jaký je tam, jestli tam nějaký problém, no tam není problém, a jestli to vlastně, jestli ta deska funguje. Jinak je to úplná klasika, jo. To úplně klasická SKR deska, můžete se podívat, že nejsou úplně klasický vlastně na ty drivery, jsou tady klasický konektory na ty motory a tak dále a tak dále. Ten layout té desky je víceméně furt stejný. Jenom se sem tam přidá nějaký konektor nebo tak. No. A tady ta deska je fakt
už je to vlastně ta třetí generace a už to mají fakt jako vymakaný, to mají fakt jako hezký kluci. No. Kluci není čínský. Co jsme k tomu ještě řekli? No. Tady vzadu není žádný velký překvapení. A i všechny tady ty piny zase jsou všechny popsané, je to všechno krásně jako udělané. Jo. To fakt jako pěkný. Takže jo, ještě si ukážeme vlastně ten driver, jak vypadá. Takže zase antistatický pytlík. Hodíme to na antistatický pytlík. Odsuneme to dál. A otevřeme si ten driver. Ten je taky odbitý techu. Stejně jako ta deska. Je to víceméně TMC22 lítka. Klasická. Tady vás vykoukne ještě takovýhle krásný papírek, kde můžete vidět, že je to opravdu TMC2209 od Bitritechu. Máte tady kompletní pinout. Samozřejmě, jaký ten pin, co znamená. A tady už máme samotný driver. No, všechny drivery jsou takhle píchlý do tří. A už je to malinký. Ty jsou píchlý takovýhle molitanu, aby se nemohly ty packy. Já už jsem sem dal ten chladič, ten je vždycky zvlášť. On se nalepí na tu horní stranu. No. A aby se to nedotýkalo těch pinů nikde nebo tak. A aby to bylo na té plošce, víceméně. A tady můžeme vidět, nevím, jestli to zaostří. Asi to nezaostří. Měl by tam být vidět, že je tam i napsáno, že je to TMC2209. No, takže zase opatrně za ty strany vytáhneme. To si položíme. A můžeme vidět, že ten driver vypadá jak takhle. Tady dole je ten samotný chip toho driveru. A víceméně, když budete dávat ten driver do té desky, tak je dobrý se kouknout, jak si je to obrání označení. Vidíte, že máte černou stranu a červenou stranu. No, černá strana, červená strana. A vy vlastně, jak to dáváte do té desky, kterou máme tady, tak vy tady vidíte, že tady máte taky černou a červenou, jo? Takže černá na černou, červená na červenou a normálně tam ten driver jakoby zapíchnete do té desky, no. A aby zaostří, tak, aby černá byla černý, červená červený, no. Samozřejmě nejdřív si musíte vytáhnout ty jumpery, abyste měli UART mod. Myslím si, že tam zůstane jenom tenhle ten druhý od spoda a ty ostatní půjdou ven, to se ještě všechno musí udělat. Ale to budu dělat až víceméně, když to budu osazovat do té tiskárny, až to budu zapojovat. No. Takže to by asi tak nějak bylo všechno k té desce a k těm driverům. Samozřejmě budeme na to dělat firmware Merlinu, budeme na to pak zkoušet dávat Clipper, takže ty videa budou i do budoucna dál, takže tak. Doufám, že se vám dnešní recenze líbila. Samozřejmě budu rád za jakýkoliv komentář dolů pod video. Samozřejmě dejte like, sdílení, odběr kanálu a zvoneček, až vám neuteče další video nebo recenze. A samozřejmě děkujeme 3dfan.cz za poskytnutí desky pro tuhle recenzi. A u nějakého jiného videa zase čáves. A nezapomeňte, ať to tiskne.